voda se rozestoupí a hradby se zřítí. Mojžíš do zaslíbené země poslal 12 zvědů. 10 z nich řeklo, ty lidi, co tam žijí, nikdy nepřemůžeme. Ale Jozue a Káleb říkali, s boží pomocí to zvládneme. Vyděšení lidé uvěřili těm 10 zvědům. Pán Bůh na to řekl, protože jste mi nevěřili, do zaslíbené země vejdou spolu s Jozuem a Kálebem až vaše děti. Ten čas přišel teprve po 40 letech v poušti. Po těch letech v poušti Jozue poslal do Jericha 2 zvědy. Ti se setkali se ženou jménem Rachab. Ta je schovala, dala jim důležité zprávy a pomohla jim utéct zpět přes hradby. Oni Rachabě za to slíbili, že při dobývání města Izraelci neublíží jí a celé její rodině. Izraelci přešli řeku Jordán. Nejdřív šli kněží, kteří nesli truhlu smlouvy. Když se jejich chodidla dotkla řeky, přestala téct. Všichni přešli suchou nohou. Další bylo na řadě Jericho. Pán Bůh řekl Jozuovi, 6 dnů budete chodit kolem Jericha. 7. den ho obejděte 7krát. Nakonec začněte troubit na trubky a hlasitě křičte. Hradby toho města se zřítí k zemi. Jozue Pánu Bohu věřil. Udělal přesně to, co mu řekl, a hradby skutečně spadly. Izraelci obsadili město. Rachab a její rodinu ochránili. Boží lid začal obsazovat zaslíbenou zemi.